S grafy a s grafovými algoritmy se setkáte opravdu všude možně. Například pokud se zeptáte tady Google, jak se dostat tady z toho našeho ostrova, o kterém jsme se bavili v prvním videu, třeba do tady té modré tečky, co do severného čehosi, tak Google právě musel použít grafový algoritmus na zjišťování nejkratší cesty, aby zjistil, že právě tudy je tedy nejlepší, pokud se chcete dostat z A do B. Tady právě vrcholy jsou různé křižovatky a hrany pak jsou ulice mezi nimi. Takže tady dost velké množství právě hran a vrcholů a je tedy potřeba umět pracovat s grafy efektivně. To není to úplně jednoduché, ty algoritmy, které jsou tam používané. No a grafy, to je právě takové, tohle je to takové nejtypičtější využití grafů, že nás zajímá nějaká cesta. Ta cesta většinou, máme na ní nějaké podmínky, aby byla nejkratší, aby co nejrychleji jsme ji mohli projít, aby byla co nejbezpečnější, aby třeba obsahovala nějaké zadané body, nebo abychom, tak jak jsme právě viděli v prvním videu, třeba prošli všechny ulice třeba. No a jak jsme viděli v prvním videu, tak ne vždycky jde projít nějakou zadanou tedy množinu ulic tak, že jdeme po každé právě jednou. Když chceme právě najít tedy nějakou cestu, jak projít všechny ulice, a některými tedy půjdeme třeba víckrát, ale chceme, aby jsme toho ušli při tom co nejmíň, tak to je taky klasický problém, říkal jsem mu problém čínského pošťáka, ale mělo by to zajímat všechny pošťáky, nejenom čínské, takže pokud budete někdy dělat třeba jako brigádu, kdybyte roznášet dopisy po různých ulicích, tak je dobré si to naplánovat tedy tak, abyste se nachodili co nejmíň, pokud musíte třeba pokud byste museli po nějaké ulici dvakrát, tak je lepší prostě jít dvakrát po té ulici, která je kratší. No, ale hledání cest není rozhodně jediné využití grafu, podívejme se na některá další. Může to být třeba znázornění různých vztahů. Tak už jsme si vlastně definovali grafy, že nám reprezentují nějaké vztahy. Můžou to být přímo i vztahy mezi lidmi, takže třeba grafy přátelství jsou docela běžné, kdy prostě mám nějakého člověka, já nevím, třeba Petr, a my znázorňujeme hranami s kým vším se znáte, že Petr se zná třeba s Jirkou, tak mezi nima bude hrana. A Jirka se zná třeba s Pavlem, tak mezi nimi zase bude hrana. No ale Petr a Pavel se neznají, tak mezi nima hrana už nebude. No, takže takhle by to bylo v jednodušším případě, pokud bychom se podívali třeba na Facebook, tak tam by samozřejmě těch hran bylo přibližně o 200 víc všude. Možná i o víc. Spousta různých prostě hran, nebylo by to asi moc přehledné. Tak. Takže vztahy určitě můžeme modelovat pomocí grafů. Další to můžou být třeba odkazy na webu. Máme nějakou stránku webovou a tam máme nějaký webový odkaz na jinou stránku. A tam zase máme odkazy na další stránky. Zase můžeme znázorňovat, které stránky na co odkazují. Určitě tam najdeme spoustu cyklů, to znamená, jedna stránka nám odkazuje na jinou a ta zase na tu první, že tady máme cyklus. No a třeba také počítačové sítě, tam by nás ještě možná spíš než délka zajímala propustnost, čili kolik kudy projde. Další zajímavé využití grafů je třeba v hrách, nebo obecně můžeme prostě znázorňovat, ty vrcholy můžou znamenat různé stavy. Takže konkrétně třeba na hře jednoduchý piškorek 3x3, by vrcholem vždycky byl nějaký stav té hry, třeba tady máme křížek uprostřed. No a hrany by pak znázorňovaly přechody mezi jednotlivými stavy. Takže tohle by byl určitě graf orientovaný, protože ne vždycky jde prostě se z jednoho stavu dostat do druhého a z druhého zpátky do prvního. Třeba z tohoto stavu se můžeme dostat do stavu, kdy bude křížek uprostřed a kolečko v pravém dolním rohu, nebo naopak se můžeme dostat do stavu, když třeba kolečko zahraje naopak o dopra... Kolečko může zahrát třeba semka, takže vidíte, že těch stavů by mohlo být teda určitě ještě daleko více. Takže můžeme znázornit takzvaný stavový prostor hry, kde prostě se jednotlivými tahy přesouváme právě v tom grafu. A na závěr jedno velmi konkrétní využití, které si můžete hnedka vyzkoušet, jsou takzvané jednotažky. Jednotažky jsou obrázky, které máme za úkol nakreslit jedním tahem. Takže si můžete vyzkoušet, jestli zvládnete třeba jedním tahem nakreslit nějaký
takovýto obrázek, obrázek věže, který vypadá takto. Pak obrázek, který bude vypadat podobně. Takováhle věž, tak bude navíc ještě čára, takhle. Tak který z nich dokážete nakreslit tedy jednou čarou. No a pokud nevíte jak na to, tak si vzpomněte na naše první video o grafech a vzpomeňte si na Eulerovský cyklus nebo Eulerovskou cestu. Nebo Eulerovu cestu. Eulerova cesta. To by vám mělo pomoct.